but you don't really care for music, do ya? It goes like this: the 4, the 5th, the minor fall, the major lift, the path you king, confusing, hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her budding on the roof, her beauty in the moonlight of Druya. She tied you to a kitchen chair, she broken your throne, and she cut your hair, and from your lips she threw the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a good above, and all I ever learned from love was who to show that someone who outdrew ya. And it's not cry you can hear at night, it's not somebody who's seen the light, it's cold and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. Monika Hubáčková. Princezna a princ české pohádky. Český rozhlas 2 Praha se stal mediálním partnerem naší soutěže a je jim vlastně už 7. rok. A mě moc mrzí, že nemohla se dostavit paní magistra Helena Kačerová, abych jí za těch 7 let i dobrých rad a spolupráce poděkovala. Letošní rok se k mediálnímu partnerství přihlásila ještě nová rozhlasová stanice Radio Junior, stanice plná pohádek a her. A já zde vítám herce a moderátora pana Jiřího Kohouta. To, že jsme se mohli setkat v tomto krásném hotelu Jalta na Václavském náměstí, tak tomu zase vděčím za úžasnou spolupráci mezi agenturou Czech Tourism, paní inženýrkou Berkovou a paní Lucí Královou ze zdejšího hotelu Jalta. Děkujeme moc krát. Takže to, že tady můžeme být, že máme k dispozici pohodlné šatny, krásné prostory, děkuju moc krát. Musím také poděkovat patronce letošního ročníku, ředitelce firmy René, paní Janě Chmelařové. Děkuju, já ti děkuju.
mám velkou radost, že mohu poděkovat paní doktorce Schauerové. Děkuji ti moc, protože obdivuhodné při 2 dětech a při tvé práci. Já si toho moc vážím skutečně. Takže kytičko. Jistě by si poděkování zasloužil i pan inženýr Ivo Svoboda ze společnosti Easy Trade Remoska. Poděkování patří i Českým drahám, protože jedině díky jim jsme se mohli celý rok setkávat v půvabných prostorech secesního sálu na hlavním nádraží. Dárky od Českého národního podniku Manufaktura, sladké překvapení od společnosti Haribo, voňavé překvapení od společnosti Petra Klinik, kde paní ředitelku zastupuje dneska paní Monika Kovaříková. Tak, dobrý den, i vy si zasloužíte květinku. Je to sice úžasné, když máme sponzory, ale kdybychom neměli naši úžasnou porotu, která se dětem celý rok věnovala, která věnovala svůj čas, svůj svůj talent, předávala své zkušenosti a znalosti, tak by to nebylo takto pravé. Takže si dovolím znovu přivítat a poděkovat paní Ince Delévové, ilustrátorce, spisovatelce, malířce, ale též autorce dnešních překrásných diplomů. Půvabná Galamacků, solistka hudebního divadla v Karlíně. Paní Naďa Konvalinková. A teď už vlastně přijdou na řadu naši soutěžící. Já musím ale taky velmi vyzdvihnout vás, rodiče, kteří děti vedete k čtenářské gramotnosti, kultivujete jejich projev a kteří jste pochopili vlastně ten náš záměr, proč to děláme. A samozřejmě vítám vás, děti, a vidím, že už většina z vás je v krásných pohádkových kostýmech. Takže poprosím Ambrožovou Lindu z Prostějova, Karolínku Křišťálovou z Prahy 5, Jana Limberga z Prahy 11, Jakuba Němce z Prostějova, Boldyšová Markétka, Karolína Němcová, Nikol Chromá a Jana Houfová. A poslední kategorie, Komůrková Jana z Chebu, Elizabeth Olšanská z Prostějova, Hanka Limbergová z Prahy 11, Šafaříková Anna z Prahy 9, Jan Komůrka z Chebu, a Jan Průša z Prahy 11. Tady budeš, Františku, ty. A František Hybl je z Prostějova a já se ti moc omlouvám. Jsem prostě přehlídla. Nyní dostanete diplomy finalistů od Inky Delévové. Potom dostanete kytičku od společnosti Mail Service. To je také společnost, která již několik let nám drží palce, a dárečky Českého rozhlasu 2. Já chci ještě, zatímco se nám tady ukázali nádherní finalisti všichni, tak bych chtěla poděkovat paní magistře Hušinové za ten úžasný nápad, že se tady nevolí jenom nejkrásnější holčička, ale že jsou to děti, které jsou všestranně nadané, prokázaly svoje schopnosti od dubna až do prosince, a že ta soutěž je tak půvabná, tak je radost, protože děti jsou šikovní, opravdu úžasní. Takže paní magistře Hušinové patří hlavní poděkování za to, že to všecko vymyslela a dokázala vést i někdy za těžkých podmínek. Takže děkuju. Samozřejmě i vám, rodičům, že jste s těma dětma se trpělivě sem dopravovali. Naši finalisté teď v této fázi získali krásné dárky Českého rozhlasu 2,
který již 7. rokem je mediálním partnerem naší soutěže a půvabné kytičky dostali od firmy Mail Service. Jmenuji se Zdenička a líbí se mi každá písnička. Teď se vám k něčemu přiznám, jsem chytrá a v životě se vyznám. Jednou můj táta problém měl, na divné otázky odpovědět nevěděl. Před králem musel předstoupit a správné odpovědi si připravit. Táta z toho nešťastný byl, naštěstí se mnou poradil. A když se král zeptal, kdo mu pomáhal, vážně mě nechtěl prozradit, zapíral. Potom ale musel s pravdou ven a já ocitla se před králem. Než jsem se za ním však vypravila, koloběžku jsem si pořídila. Král mou přítomností ihned okouzlen byl a velice si mě oblíbil. Měl však jedno velké přání, ať nepletu se do králování, jenže vydržet se to nedalo, poslechněte, co se nestalo. Hloupost nad pravdou zvítězila a já to opět po svém vyřešila. Porušila jsem naši dohodu, protože křivda se stala, a když mě král vyhnal, do rybárny jsem si ho vzala. Jakmile to zjistil, zlobil se, nakonec na mě usmál se. Přiznal svou chybu a já královnou se stala. Krásného mládence jsem si za muže vzala. Svatebním darem jsem dostala koloběžky, abych už nikdy nemusela chodit pěšky.
prší, sluníčko jej zlobí, tváře má ledové, možná právě dřímá, knoflíky z uhlíku, koště v rousně třímá. Sněhulák, sněhulák, stojí pyšně na náměstí, sněhulák, sněhulák, rozlíží se krajinou, padá sníh, soumrakem si cestu klestí, sněhulák, půjde spát, přikryje se peřinou. Čepice důstojná, maminka, co shledá, sněhulák bez hrnce udělat se nedá. Cesta je ledová, jak to po ní klouže, ze sněhuláka na jaře zbyde jenom louže. Sněhulák, sněhulák, stojí pyšně na náměstí, sněhulák, sněhulák, rozlíží se krajinou, padá sníh, soumrakem si cestu klestí, sněhulák, půjde spát, přikryje se peřinou. Sněhulák, sněhulák, stojí pyšně na náměstí, sněhulák, sněhulák, rozlíží se krajinou, padá sníh, soumrakem si cestu klestí, sněhulák, půjde spát, přikryje se peřinou, přikryje se peřinou. Ne, nemáme králíčku. Tak když jí tak chce, tak já mu ji dám. Další den. A tentokrát už tu mrkvičku musíte mít. Ano, jednu pro tebe zrovna. Ale počkejte.
potravin. Kruci. čas, ozvěnák vrací hlas, posvátný dávný tón, zlatý zvon. Nech ho být, nech ho znít dál v kouzelné, důvěrné krajině. Usedá tichý sníh do stránek starých knih. Budeme jíst, budeme spát, pležný své objímat. V hodinách budoucích roztává třpitivý smích. Jean de La Fontaine, krysa městská, krysa polní. Pozvala městská krysa kdysi způsobem, jenž si nezadá svou rodnou sestru krysí spolí k hodům ze zbytků strana. Vše na tureckém koberci je s vkusem prostřeno ve chvíli. Jistě si představíte ty dvě, jak na oběd se těšili. Slavná hostina to byla, věru nic nechybělo jim. Kdo zvyrušil je v prostřed díla, právě když byli v nejlepším. Hluk zaslechli vedle hodovnického pokoje. Městská krysa se hned klidí, přítelkyně ji sleduje. Hluk stich, rušitel ustupuje a krysy vyběhnou v jeden ráz a měšťačka povzbuzuje. Dokončeme náš hodokvas. To stačí, venkovanka praví. Zítra mě ty zas navštívíš. Já sice nemám tolik stravy, co vlastní tvá královská spíš. Za to můj kvas má půvab jiný. V klidu tě mohu pohostit. Tak s Bohem, co je z radosti, na kterou bázeň vrhá stíny. A ještě jedna a zajíc a želva. K čemu závod celý, když start včasný není-li? Zajíc a želva jsou nám za příklad k tomu dáni. Chci, řekla želva kdysi, bychom se vsadili, že rychlejc stihnu cíl. Cože? Jste zdravá, paní? Zní posměšný zajícův hlas. Měli bychom vás spíše čemeřicí pročistiti. Zdravá či ne, chci uzavřít ti sázku. I stalo se tak. Oba hned nesou k cíli tučný vklad. Jaký? Na tom přec nezáleží, ni na tom, kdo jim soudcoval. Zajíc měl k cíli
jen 4 kroky stěží. Myslím takové, jaké dělával, když před psi utíkal. Dovoluje jim pouze měřit v pole v marné touze a proto nechával jít želvu milou svým senátorským krokem vpřed. Ta vyrazila plnou silou a zvolna pospíchala hned. Zajíc, vítězný tak snadným pohrdaje a sázku za neslavnou maji, rozhodl se, že až později vyrazí. Zvolna se pase, o všechno možné se zajímá, jenom ne o sázku. A když pak zřel, že soupeř bezmála už skončil závod celý, vylétl jako blesk. Byť rychlejší byl střel, marně sehnal. Želva už slaví triumf skvělý. Kdo tedy pravdu měl, tí popadajíc dech, ta vaše rychlost platí málo. A jak pak by to vypadalo, kdybyste dům měl na zádech? Už nad mou kolébkou táta můj říkával, jen párkrát zaprší, abych tě vydával. Poslouchej jako pěna, zaspívám ti do věna tu píseň, kterou mě učila ozvěna. Tam za tou duhou, za modrou horou a snad ještě dál. Tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Srdce své jsem vzala a do šátku dala, za modrou horou se za duhou vydala. Kdyby sníh horu zaval, za duhou půjdu dál. Srdce své dám tomu, jemuž sen se mi zdál. Tam za tou duhou, za modrou horou a snad ještě dál. Tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Tam za tou duhou, tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdál. Porota má vítěze výkresu, má princezu s nejhezčím úsměvem, prince sympatiáka, ale zbývá nám ještě určit nejkrásnější kostým. Tak to byla Linda Ambrožová.
poprosím Karolínu Křišťálovou. Ano, Karolína Kocour-Mikeš, tak prochází, připraví se Honzík Klimberg. Tak, to je Honzík Klimberg. A poprosím Františka Hybla, pojď před porotu. Tak a vodníček se prochází. A poprosím Jakuba Němce. To je čertík, malej, ale šikovnej. A Jakub Šafařík. Tak. A porota má teď pár vteřin na to, aby určila nejhezčí kostým této kategorie. Budou nyní následovat děti z kategorie B, čili věkově prostřední. Poprosím Marketku Boldyšovou. Ano, tak to je princezna Markéta Boldyšová. Karolínu Němcovou poprosím. To bude asi Eliška Zemlejna podle oblečení. Tak, Eliška Zemlejna. A poprosím Nikol Chromou. Tak, Liška Bystrouška, Nikol Chromá. A Janička Houfová jako poslední z prostřední kategorie. Bludička Julie. Ano. A prochází sálem Bludička Julie Jana Haufová. Třetí kategorii. Janičku Komůrkovou. Bětulinka Jana Komůrková. Elizabeth Olšanskou poprosím nyní. Tak. Elizabeth Olšanská, Lesní víla. A připraví se Hanka Limbergová. Pouči nás, Hani, z jaké pohádky? Aničku Šafaříkovou teď chci vidět. Nejmladší účastnice Anička Šafaříková. Mohla být s vámi. To je krásné. To myslím. Ty jsi prince.
došlo ti marmeláda, tak co jsme ti dali? Aby dal ses jako poutník, Chtěl mě poradit, že mu došla marmeláda. Jakube, ty Jakuba to tak vyvedlo z míry, že mu došla marmeláda, že zapomněl na přehlídku. A poslední Jan Průša. No jistě, to je úžasné. Vyhodnotíme výkresy, nyní získají diplom od Inky Delévové a od pana Hrušky z galerie Ikaros krásné kresby. Tak, já bych poprosila Ambrožovou Lindu. Linda takový diplom, hezky jste namalovala. Tak bych poprosila Komůrkovou Janu. A Baldišovou Markétku. No, aby asi, já jsem vám asi k tomu měla ještě. Nevadí, pojďte sem prosím vás ještě zpátky. Protože já bych chtěla ještě povolat další malíře. Tak vy máte tady, prosím. Ty mě nabouráváš strategii, ale to nevadí, já ti to dovolím. Ale je to, seš hodná, děkuji. Já bych chtěla ještě kromě těchto krásných dívek ještě povolat. Za prvé, tadyhle ty Karolínku Křišťálovou. Vás tady mám taky. Tam Líza. Jitku Olšanskou. Limberka Jana. A Nikolu Kromou. Byste měli druhý a třetí místa. Ale protože tady máme ještě ty, kteří sice místo neobsadili, ale snažili se, Průša Jan. A tady máme Anu Šafaříkovou. Karolínku Němcovou. Janičku Halkovou. Jana Komůrka. Jakub Šafařík. Taky Jakube, ano. Tak to jsou ti moji malíři. Poprosím zástupkyni z společnosti Petra Klinik, aby předala krásné dárky. Ředitelkou společnosti Petra Klinik je paní Petra Řehořková. Bohužel nemohla se dostavit, je v zahraničí a taky zastupuje tato sympatická paní Monika Kovaříková.
za nejlepší kostým. Šafaříková Anna. Anička. My ti gratulujeme, jsi úžasně půvabná. My jsme rádi, že jsi vynořila z vln a přijela k nám. Počkej, pojď sem. A ještě od pana Hrušky z galerie Ikaros dostáváš ten krásný obrázek. Haufová Jana. No, pojď sem, ty brikací lidě. Tak, tady máš. Ano, a třetí je Křišťálová Karolína. Máme si to, co ty gratulujeme. Tak a tady máš ještě krásně. Si to dohromady. My vám gratulujeme. Byli jste všichni krásní. Budeme samozřejmě začínat princeznou s nejhezčím úsměvem a oceněním princ sympatiák. Já bych chtěla jenom předeslat, že si nemyslete, ti, kteří nedostanete cenu, že nemáte nádherné úsměvy, ale na těch fotkách ho bylo málo, příště se řechtejte víc. Takže všechny vaše úsměvy jsou nádherné, ale sympatiáka prince, mám říct nejdřív prince a potom princeznu jako nakonec, ano, že? Ano. Takže jeden princ sympatiák je Jakub Němec. Pojď k nám. A máš krásnou masku, krásnou. Protože ty nedostaneš korunku. Ty dostaneš něco sladkého, takže podívej, dostáváš marcipánovou lahůdku. Děkuji. Tak. Na druhém místě se umístil princ sympatiák Jan Komůrka. Gratuluju ti. Počkej, ještě tam máš. Jo, děkuji. A princeznou s nejhezčím úsměvem se stává v tomto roce Anička Šafaříková. Protože jsi se nám takhle krásně vynořila. Tady máš diplom a dostaneš... Aničko, zůstaň. I korunku. Anička dostane korunku. Krásnou korunku dostaneš, jo? Že Anička se ráda chodí. Nechce se prostě stále pozornosti pana kameramana. Ano, užívá si to. Opravdu si to užívá. Takhle by to mělo být. Zatleskáte. V kategorii A, tak začínáme, 3. místo nebylo uděleno, v kategorii A druhé místo získává František Hybl se 128 hlasy. A 1. místo získává od nás a podle počtu hlasů 254 Linda Ambrožová, přijde si pro korunku a pro diplom. Tak, výborně. No krásný. Tak, v kategorii B jsme ocenili pouze Markétku Boldyšovou s počtem 119 hlasů, protože ten propad u těch dalších dívek byl enormní, veliký. Poprosím Markétu Boldyšovou, přichází si pro diplom a pro korunku. A v
kategorii C získal Jan Průša úžasných 378 hlasů. Takže a k diplomu dostává něco sladkého. Princezna a princ české pohádky. Tak zase kategorií A. Začneme 3. místem. 3. místo v kategorii A za chlapce získává Jan Limberg. Druhé místo získává František Hybl. A první místo v kategorii A náleží Janu Němcovi. Tak, diplom. Třetí místo v kategorii A získává Linda Ambrožová. No. A první místo získává Karolína Křišťálová, druhé jsme neurčovali. V kategorii B o 3. místo se dělí Nikol Chromá a Jana Haufová. Bude to bez. Druhé místo získává Karolina Němcová. A první místo Markétka Boldyšová. Poprosím v 3. kategorii. 3. místo získává Elizabeth Olšanská, korunku a diplom. Ano. Druhé místo. No, výborně. Druhé místo získává Hanka Limbergová. A první místo získává Jana Komůrková. Na druhém místě ve 3. kategorii se umístil Jan Komůrka. Tak a první místo
získává Jan Průša. Jan Průša se v letošním roce stává absolutním vítězem vzhledem k počtu bodů a získává 1000 korun dneska na občerstvení a krásný kosmetický balíček ze společnosti Petra Klinik pro svoji maminku. A slečna Řehošková. Děkuju, děkuju. Mých dnů. Mediálním partnerem se taky stal rozhlasová stanice Radio Junior, tak poprosím moderátora a herce pana Jiřího Kohouta, aby předal ceny. Já bych vám jenom ve zkratce představil Radio Junior. Radio Junior je nejmladší rozhlas, tedy nejmladší rozhlasová stanice Českého rozhlasu a vlastně vysíláme teprve rok a tahle stanice je právě určená vám, kamarádům, holkám, klukům, těm nejmladším. Já bych chtěl jenom k téhle soutěži strašně poděkovat vám, rodičům, kteří nenecháváte děti jenom u televize, tabletů a takových vlastně pro nás nesmyslných věcí a vy, kamarádi, že trávíte svůj čas ne úplně zbytečně právě tím, že tančíte, zpíváte, hrajete si, posloucháte rádio a do třetice bych chtěl poděkovat za to, že jste vlastně pro nás vytvořili vlastně krásná umělecká díla a ty vaše ukázky už samozřejmě na Rádiu Junior slyšeli i ostatní kamarádi. Takže děkuji vám, kamarádi, a vašim rodičům. Kategorii A. Tak a my tady tedy v Rádiu Junior máme 3. místo a 3. místo v kategorii A, tedy ty nejmladší, obsadil Jan Limberg. Máš diplom. Také magnetek a pohlednici, tak. Uneseš to? Tak, 2. místo v Rádiu Junior získává František Hýbl. A na 1. místě v kategorii A, tedy 5 až 8 let, diplom Rádia Junior Českého rozhlasu udělujeme Lindě Ambrožové. Máme tady kategorii B, 8 až 10, takže 3. místo obsadila v kategorii B Karolína Křišťálová. Na 2. místě Nikol
Nikol Chromá. A na prvním místě v kategorii B Karolína Němcová. A máme tady třetí kategorii C, tedy ty nejstarší kamarádi, kteří se zúčastnili vysílání Rádia Junior. A třetí místo obsadila Hana Limbergová. Druhé místo získává Markéta Boldyšová. Ano. A na prvním místě v soutěži Princ a princezna Rádia Junior v kategorii C, ale také jako absolutní vítěz se stává Jan Průša. Tak já vám moc děkuju, kamarádi, za ty krásné ukázky, které jsme mohli na Rádiu Junior poslouchat, pouštět. Chtěl bych vám za Rádio Junior popřát krásné Vánoce, hodně dárečků, hodně pohádek, třeba u speciálního vysílání Rádia Junior každou druhou hodinu. A kamarádi, nalaďte si nás, hezký večer. Tak, děkuju. Já se s vámi zatím rozloučím a popřeji vám krásné svátky, šťastnou cestu domů. Všechno nejlepší do nového roku, hlavně hodně zdraví, hodně štěstí a mír. A užijte si ještě dneska krásný večer, nashledanou a budu se těšit snad někdy v novém roce na viděnou. Hezký večer.